Tucho, Dalot, Aveken, Suchýr. Mám exotické předky, můj prapradědeček byl Řek, ale jinak je můj tatínek Slovák a maminka Češka. Málo kdo ví to, že jsem skočila padákem, že ten adrenalin opravdu miluju. Většinou si podle mě myslí, že jsem jen taková dámička, protože soudí podle toho, jak vypadám, ale já se opravdu ničeho nebojím.